Pohled byl tak strašidelný, že se rozhodl utéct. Potom našel skříň a řekl si, já do té skříně prostě půjdu. Dokud byl ve skříni, tak se vzdychl. Ale pak viděl ty oči. Vykopl ho ven. Démon se naštval. Ale pohledem svým se zangikl. Vyskočil ze skříně. Pak přišel jejich kamarád a říkal, kluci, snažím se spát, kluci, mě nederte, držte huby a zakýrínte si ty drudy a prsa. Démon se ho snažil posednout. Ale nešlo mu to, tak ho vykopl ven. No? Jo. A pak se probudili, kouzlo bylo pryč, kletba byla zlomená a kamarád se optal, jak jsi mohl jít proti tomuhle, snad něco nepokazíš podruhé. Jo!